Vicena skoro překonal Tomáš Hybšman. Mluví se o tom, že to je nejstarší střelec v historii ligy. Musíme upřesnit, že to je v historii české ligy. Ano. Bylo to v té středeční dohrávce se Slováckem, gól Jablonce. Marku, tobě chybí na Hybšmana 3 měsíce. Jsi o 3 měsíce mladší, čili musíš skórovat 3 měsíce po něm, aby si překonal Tomáše Hybšmana, ale ve vedení v té historickém kontextu je Josef Bican, který byl ještě o 117 dní starší. A vím, že kalkulátor miluje čísla, tak tohle to je lahůdka. 117 je dělitelný 3. Jo, a když to vydělím 3, kolik dostanu teda? 117 je dělitelný 3. No jasně, 1 a 7. No, podle mě 39. 39, no. No, já mám 3 děcka a nikdy jsem neměl 117 základní plat, takže proto to nemůžu vědět, takže povídej dál. Ty to bereš přes ty peníze. No. Já teda se vrátím k Markovi, já obdivuju, že v tomhle věku vlastně jsou schopni i ten Tomáš Hybšman prostě těm mladým klukům konkurovat a jsou platní, jako oni opravdu jako hrajou výborně a jako klobouk dolů. Láká tě to? Ho třeba překonat? Jsi milovníkem rekordních zápisů. No, já si myslím, že v tomhle jsme s Hybšákem jako podobný, že tohle to jako úplně není to nejdůležitější, tam spíš pro nás jako je ten týmový úspěch a pro ten já bych udělal opravdu cokoliv i proto možná třeba vystupuji na tom hřišti, jak vystupuji, protože chci, aby jsme byli úspěšní, ale Tomášovi jsem samozřejmě gratuloval, protože je to borec a já sám moc dobře vím, jak moc těžký v dnešní době je prostě se s těma mladýma udržovat. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.